Sonja Petralová, která zde někde fotí, a Jan Kment, který vám řekne několik slov v výstavě. A protože ne všechny exponáty jsou pouze zde, a ten nejstarší je v čítárně, je to anděl, který visí nad dveřmi a který vlastně to všechno zahájil před 21 lety. Kdy jsme ještě měli druhou část této budovy a přišel za náma on a měl určité artefakty, které nás zaujaly, bylo to dřevo a beton. A ta výstava byla také úspěšná, potom hoši zmizeli a nám zůstal z té výstavy anděl, kterého můžete zhlédnout vedle. Děkuju, já bych začal takovým tím jedným poděkováním, ale nakonec je to třeba, protože děkuju, že vás přišlo tolik, jsem ohromně překvapený, mám velkou radost. Samozřejmě velký dík patří panu Karlu Srkovi, protože bez něj nejde jen o tu místnost, ale jde o to, že já jsem vlastně před půl rokem začal dělat a udělal jsem 12 soch, jako, jinak by to tady bylo úplně prázdný. No. Kdyby pan Srb prostě mi nenabídl tu možnost. Já jsem něco dělal, no ale tak znáte to prostě, chvíli práce, chvíli nějaký jiný starosti a vlastně člověk udělá jednu sochu za 2 roky a já. No. Takže prostě to byl ten impuls a kvůli tomu to všechno vzniklo. No. Ještě abych řekl tomu názvu výstavy Trámy v oku, no, jsou to trámy, které k nám jednoho dne přivezla výborná stavební firma, která na ně chtěla vyvěsit jako sádrokartonový podhled. Čili do místnosti 6x6 metrů chtěli dát 8 trámů 20 na 20 cm. Já nevím, kdo máte tu představivost, je to ta tloušťka tamhle toho Inferna. Prostě představte si to 7 metrů dlouhý, 8 takových trámů. Do našich metr tlustých zdí začaly kopat díry, no a nám začala padat střecha. Samozřejmě, jak jsme říkali, nezlobte se, jděte domů, my si to doděláme sami. Zvládli jsme to, no ale prostě na dvorku nám zůstalo 8 trámů těch. Tak jsem si říkal, co s nima, mám tu výstavu, tak s toho dělám ty sochy, no a takhle nějak. Budíš to inspirací pro vás, aniže mezi tím aparátem, čili Sonja Petralová je tato, ona moc nemluví, a teďko vylezla a ty dráty jsou právě pod ní. Čili ještě jednou běžte se podívat na anděla, podepište se nám, buďte tak laskavi, do pamětní knihy a dejte si skleničku a jsme tady do konce září, bude výstava, no a pak se uvidí, jaký další řemeslníci k Honzovi přijdou. Tak díky moc. Nepředstavili jsme kapelu. Hoši, pojďte na pódium. Ano, to je Martin Krejčí a Krištof Nevin. No, vidíte, že nástroj má v pravé ruce, on je asi levá. Bartošek. Krištof Bartošek. Výborný houslista. Tak, vy jste... Naší nevěstu si představit. Náš Kubíček mám strašně dlouho a byli se mnou, my jsme velký kámoši. To je anděl, já tady dělám frontu, já vy.